První kolo letošní ligy mistrů, která se hraje v úplně novém formátu, je za námi. Sparta vyhrála, Real Madrid samozřejmě taky, ale třeba Manchester City nebo Arsenal škobrtnuli. A jak na tom byla Barcelona? Na to se podíváme v dnešním videu. Je tady reakce na výsledky a pokud chceš, aby vycházelo víc fotbalového kontentu tady na Sako Extra, hoď si tady odběr se zvonečkem a dokoukej tohle video až do konce. Je to úplně easy, bratře. No a my se rovnou vrhneme na to. Úterní liga mistrů, přátelé. Máme tady zápasy Juventusu, Liverpoolu nebo třeba Bayernu Mnichov, který vyhrál 9-2. Ano, slyšíte dobře a vidíte dobře. Naprosto neuvěřitelný výsledek. My začneme Juventusem, kde velmi krásný gól dal Yildiz. Pokud jste ho neviděli, určitě se ho najděte, ať už na Twitteru nebo někde na YouTube, protože tahle branka, hoši, já na to čuměl a reálně jsem nevěřil vlastním očím. Yildiz tam poslal brutální banger do šibenice. Technická střela XG bylo 0,04, ale to Yildizovi vůbec nevadilo a v 19 letech tohle je takovej novej Arda Güler v úzovkách, nebo takový duplikát Ardy Gülera. Brutální turecký talent, který to má celý před sebou. Jinak za Juventus nastoupila i nová posila, tuším z Fiorentiny, Nico González, 26-letý argentinský křídelník, si připsal 1+1, asistenci zaznamenal i Vlaho, nastoupil Koopmeiners, no a Eindhoven víceméně nebyl schopný vzdorovat. Během prvního poločasu bylo jakž takž rozhodnuto, González pak dával v 52. na 3-0, no a Eindhoven jenom snižoval v závěru v 93. minutě, takže celkem jasný win pro Juventus hnedka takhle na začátku. Každopádně, ještě než se vrhneme do dalšího utkání, chtěl bych vás taky poprosit o odběr na můj nový kanál Sako Plus. Tam vycházejí videa z FIFA, z Ultimate Teamu, respektive z nový FC25, takže tam když tak hoďte odběr, pokud by vás to bavilo. Odkaz máte v popisku, no a my už jdeme na to. Aston Villa versus Young Boys 3-0, taky celkem jasný zápas, který asi víceméně každý očekával, že přesně takhle se bude vyvíjet. Ukázal bych vám tady góly, respektive některý si dneska ukážeme, ale kvůli právům bohužel nemůžu se na všechny dívat s váma. Tady by to zrovna stálo za to, protože co tam předvedli kluci z Young Boys u jednoho z těch gólů, hoši, já jsem nevěřil vlastním očím. Myslím, že to byl právě Ramsey, který skóroval. Je to tak, tady tohleto je ta střela levou nohou a kámo, tam prostě obrana Young Boys vybojovala balón. Pak nevěděli, co s ním, takže jeden ze stoperů nebo z nějakých defenzivnějších hráčů, myslím, nahrával zpátky Goldmanovi, jenomže než ten míč k němu dojel, tak ho vypresoval jeden z hráčů Aston Villa. No a Goldman ho napál totálně, jasná penalta, možná i červená karta by to byla, nevím, těžko říct. Žlutá určitě za mě pro Goldmana, nedostal ji ani zpětně, což upřímně nechápu. Penalta by to byla 100%, ale balon se tam poodrážel. I přes toho hráče, který ležel právě na zemi, který ho skopnul ten brankář, i přes toho brankáře to se tam nějak dostalo k Ramseymu, který zakončil do odkrytý brány. Hoši, to byl normálně myšmaš jako kráva, absolutně nechápu, co se stalo, ale je z toho gól. Tielemans 1+1, no a Aston Villa vstoupila do ligy mistrů vítězně, jak jinak proti Young Boys, to je tým, který by 100% měla Aston Villa porážet. A jedině dobře pro ně, protože přece jenom anglický týmy v loňské sezóně nezažili až tak dobrou sezonu v rámci Champions League. Dva vypadly už ve skupině ze čtvrtého místa, byl to tehdy Newcastle a United, takže Aston Villa určitě nechce následovat tyhle ty anglický svoje předchůdce z loňska, no a tím pádem výhra 3-0 se rozhodně hodí. Kdo taky vyhrál z anglických klubů je Liverpool, 3-1, Pulisic sice dával hnedka na začátku branku, ale to AC Milanu vůbec nepomohlo, respektive pomohlo jim to jenom na chviličku, o 20 minut později srovnal stoper Konaté a o dalších 20 minut druhý stoper Virgil van Dijk. Tenhle ten gol Konatého byla hlavička, nevím, jestli to bylo z rohu, je tady napsaný set piece, myslím si, že to bylo spíš z přímáku, ten van Dijkův gol tuším z rohu byl, jestli se teď konem nepletu, je to tak, přesně tak, z rohovýho kopu a van Dijk to tam solidně napálil, ten Konatého gol jsem teda neviděl. Tak jako tak, man of the match nakonec Salah, který neměl ani asistenci, ani gól, což za mě osobně je teda úctyhodný výkon Mohameda Salaha, 8,2 match rating a jako reálně, za co to dostal, ty vole, 32 doteků s balonem je na křídle celkem hodně, 7 doteků ve vápně, to je slušný, 34 driblinků, takže Salah byl aktivní v rámci driblu, no a asi velmi dobrý výkon od něho, střílel hodně, 5 střel, ale branku nedal, no a man of the match mohl taky být klidně právě Konaté, nebo i Trent, který si připsal asistenci a Dominik Soboslaj, který dával na 3-1 konečných, no a AC Milan tím pádem doma nezvládl šokovat Liverpool, samozřejmě Liverpool byl určitě favoritem, na druhou stranu viděli jsme o víkendu, že ani takovýhle tým není neporazitelný, no a právě Nottingham Forest dokázal Liverpool přehrát dokonce venku na Anfieldu. Takže AC Milan určitě si brousili zuby na potenciálně aspoň tu remízku, to se nepovedlo, Liverpool připisuje 3 body. Kdo připisuje 3 body?
je Bayern Mnichov a hoši ve stylu, který byste asi nikdo nečekali. Harry Kane dal doslova hat-trick z penalt. Kámo, děláš si ze mě srandu? Jak je tohle vůbec možný reálně? Čumte na to. Prostě hat-trick z penalty. Jo, tady jsou norm... Kámo, čum, kolik má střel, bro? 8 střel prostě. A reálně z penalty je tahlens, tohle to ne, a tady to. 19. minuta, penalta, Kane doleva. 73. minuta, penalta, Kane doleva. 78. minuta, penalta, Kane doleva. 3 góly z penalty, kámo, tak tohle. Jako určitě se to někdy už stalo ve fotbale, ale třeba katarský hráči, viděl jsem, že dávali nedávno takhle hat-trick, myslím, že to byl Afif, který dal hat-trick z penalty. Ale kámo, jako to se nestává často a ještě když ten zápas skončí 9-2, tak to je úplně brutální. Ten gol Kaneu v poslední jsem bohužel neviděl, ale vypadá to na tapin, protože měl 0,71 XG. Tak jako tak, absolutní šílenost a nádherný gol dával i Guerreiro, který to tam poslal z takového jakoby voleje, by se dalo říct, nebo half voleje, ani nevím co, myslím si, že to byl volej přímo po takovém sklepnutí, takže to byl nádherný gol od Rafaela Guerreira. No a dva góly si ve svém prvním Champions League zápase v kariéře připsal i Michael Olise, můj velmi oblíbený fotbalista, mám ho opravdu hodně rád, musím říct, a nejsem úplně rád, že šel do Bayernu, protože já Bayern moc nesleduju, obzvlášť ne v Bundeslize, ale ani v té lize mistrů, takže neděláme to radost. Kimmich měl dvě asistence, Neuer se zranil, musel střídat Ulreich, Musiala se připsal dvě Ačka, no a pak i z lavičky samozřejmě Miller, Sané, Ačka, Goretzka dal gol. No brutální, absolutně brutální, a jestli někdo měl určitý pochybnosti o Kompanym, myslím si, že minimálně na chvíli teďkon Kompany své hejtry utišil. Ne, že by výhra nad Záhřebem byla něco, co bychom nečekali, ale vyhrát 9-2 je přece jenom takový statement pro všechny jakýsi pochybovače. No a Harry Kane 4 góly, Olise 2. Očividně ten tým teďkon zafungoval neskutečně dobře a i tohle může pomoct samozřejmě ve hlavách hráčů i trenéra do dalších utkání, takže myslím si, že se to přesně stane, že Bayern teďkon bude na vlně a neočekávám žádnou jejich ztrátu, ať už v lize nebo v lize mistrů v blízké budoucnosti. Real Madrid dokázal zvítězit, prosadil se poprvé v lize mistrů Endrick, který dal gol v 95. minutě. Ten gol se hodně vyzdvihuje a jako byla to pěkná střela, na druhou stranu golman by podle mě asi celkem měl chytat. Myslím si, že to jako určitě bylo vyrazitelný minimálně, ale střela to byla hezká. Endrick dokázal skórovat, stejně tak Kylian Mbappé se prosadil po nádherný akci Rodriga, který se uvolnil, utekl a přihrál to Mbappému před prázdnou bránu. Fantastická práce Rodriga, Mbappé další tapin, ale ten se počítá a pro jeho sebevědomí samozřejmě obrovský důležitý gól. Carvajal hrál na stoperu podle tady tohleto, what the fuck, kámo, tak to úplně nevím, jak fungovalo, jestli nehrál nějaký hybrid, ty vole. Každopádně Carvajal, asistence opět. No a vypadá to, že Dani Carvajal prostě nestárne, kámo, jakože ono není zas tak starý, je mu jenom 32 let, jo. Ale i tak si občas říkám, že ten týpek jako prostě hraje líp a líp, čím je starší. Vinicius tentokrát si nepřipsal ani branku ani asistenci, 66% passing accuracy je docela teda brutálně špatný, ale vytvořil 3 šance zároveň, takže to by se měl určitě ocenit. No a Stuttgart se ale nemá za co stydět v tomhle zápase. Když si tady zaklikneme první poločas, tak měl dvakrát větší XG, mohl jít do vedení, nebo měl jít do vedení 1-0. 4 střely na bránu, 2 velké šance, no ale bohužel Stuttgart z toho skórovat nedokázal a tohle Real samozřejmě potrestá, to je úplně jasný. Ve druhém poločase už to pak byla show spíš Realu Madrid, na druhou stranu na velké šance 3-1, takže celkově v celém zápase 3-3 vyrovnaný na velké šance, no ale Real Madrid je přesně mistr toho, že z každý velké šance prostě ten gol víceméně padne. A když už ne, tak si pak nějaký gol dokážou vyrobit absolutně z ničeho, jako například ta střela Endricka prostě, která byla nevím, z 25 metrů, něco takového, docela daleko, takže 0,05 XG, kámo, Endrick to tam dokázal procpat do brány. Real Madrid si připisuje první 3 body, asi nikdo nečekal nic jiného. Pro Spartu ne úplně dobrá zpráva, protože Stuttgart očividně má obrovskou kvalitu a uhrát s Real Madrid o poločase 0-0 venku, ještě ke všemu být lepší, to už opravdu jako není náhoda. Takže ačkoliv Stuttgart to nedotáhl, Sparta určitě z toho nadšená být nemůže. Sporting pak dal 2 góly proti Lille. A hoši, na ten druhej se jako musíme podívat, protože to je něco neskutečného. Já se ho tady najdu a pustím vám ho. Každopádně i ten Gyökeresův gól je prostě šílený. A právě Viktor Gyökeres, 26-letý hroťák, hoši, v téhle sezóně má 5 zápasů, 8+1 v portugalské lize. 9 bodů za 8 zápasů. Tak to je úplně neuvěřitelný, kámo. To je prostě, počkat, řekl jsem za 8 zápasů, za 5 zápasů, pardon. 9 bodů za 5 zápasů.
To je šílenost. Navíc ještě 2 goly proti Estonsku, 1+2 proti Azerbajdžánu v rámci represrazu, takže i tady Gyökeres nazbíral 5 bodů za 2 zápasy. Úplně crazy. No a teď v lize mistrů navíc gól proti Lille, takže já osobně jsem čuměl, jako ten jeho gól byl neuvěřitelný. Já nevím, jestli to ocení úplně každý fanoušek fotbalu, ale pro mě je tohle to gól, který ukazuje na nehoráznou kvalitu toho hroťáka. On si zpracoval balón, dal si 2 rychlý doteky, otočil se s míčem bleskově a zakončil tvrdou přízemní střelou přesně umístěnou k tyči. Absolutně nechytatelný, absolutně neubranitelný a úplně mi to připomnělo třeba Luise Suareze v Primu, který přesně takhle se choval ve vápně a byl to prostě zabiják a nešlo ho vůbec s tím nic dělat. Prostě nemůžeš dělat nic. Reálně Gyökeres vytvořil ještě 4 šance pro svoje spoluhráče, ty neskončili gólem. Ale ta jeho branka, to je šílenost, kámo, to je fakt šílenost. No a man of the match nakonec Zeno Debast, 20-letý Belgičan, který dost možná bude ještě na radaru nějakých velkoklubů v rámci příštích sezon, protože tohleto byla rána jako kráva a potenciál v něm rozhodně je. Portugalský stopeři, nebo respektive teda stopeři, který hrajou v Portugalsku, jsou vždycky, kámo, takový jako najetý. I ten Diomande, stále mladý, 20-letý, obrovský potenciál, a Inácio, 23-letý, takže Sporting vyrukoval do tohle zápasu se stoperskou trojcí v letech 20, 20 a 23, kámo, to je docela šílený, za nima golman 24, jako hodně mladý týmeček, koukám, postavili kluci ze Sportingu a tady se jim to vyplatilo. No a tady už se podíváme na tu branku, hoši, já ji tady nemůžu dát úplně z televizního úhlu, takže dáme tenhle ten od fanouška a podívej se, kámo, brosky si to postavil a mrsk. Kámo, tohle je power shot jak z Fifi prostě, týpek to tam poslal, podívej se, jak se k tomu nakročil. A tohle jako ten golman? Toho je mi úplně líto. Co s tím chceš jako dělat, kámo? Co to prostě je reálně? Díky téhle brance Sporting, který nakonec vyhrál 2-0. No a my se můžeme přesunout do středečního dne, kde já jsem samozřejmě navštívil zápas Sparty se Salzburgem. By the way, vlog vyjde zítra, tudíž v sobotu 21. září na mém YouTube kanále Mixako. Takže pokud chcete, určitě tam hoďte odběr. Testovali jsme drahý VIP sedačky z Guruemoši, takže bude to takový speciální vlog, ne úplně tradiční, a myslím si, že určitě stojí za to, abyste na ně koukli. Takže když tak se jděte odběr na můj hlavní kanál, pokud tam ještě odběr náhodou nemáte. No a tenhle ten vlog bude vycházet zítra dopoledne, takže můžete si hodit odběr. No a co se týče samotného zápasu, to byla prostě podívaná. To byla podívaná pro oko spartianského fanouška i českého fanouška. Doufám, že všichni z vás jste to Spartě přáli, protože když už máme konečně klub v lize mistrů, mělo by se mu podle mě fandit. No a Sparta sice s docela velkou dávkou štěstí, ale dokázala vyhrát přesvědčivě 3-0. Gól hnedka na začátku extrémně pomohl, když se prosadil Kaan Kairinen, dokázal skórovat po střele Haraslína, která byla vyražená brankářem Blaswichem, no a Kairinen pak už měl dost odkrytou bránu, čehož využil, dokázal skórovat a i Kairinenovi to extrémně přeju, protože za mě osobně Kairinen patří momentálně, a nejenom momentálně, ale v minulý sezóně, mezi nejlepší Spartany na každém zápase, kámo, v každém zápase. Kairinen je téměř nevypresovatelný hráč, ten týpek, i když jsou na jeho zádech 2-3 fotbalisti soupeře, Kairinen stejně s klidem, nalepeným míčem na kopačce je schopný v klidu udržet, rozdat, diktovat tempo hry. Neuvěřitelný fotbalista, naprosto neskutečný, a upřímně řečeno se divím, že ještě pořád je v český lize, protože tohle je pan fotbalista s velkým P a i s velkým F, neuvěřitelný, fakt crazy. Lači dali na gól, hoši, na ten se podíváme, protože to je jeden z nejhezčích gólů, co jsem kdy na Spartě viděl. Říkal jsem to tam i na místě a jako já jsem nemohl uvěřit, co jsem právě viděl, když jsem to viděl na vlastní oči na Letný. Tohle byl gól, ty vole, roku reálně pro Spartu. Jakože nějaký nůžky, góly z dálky, to všechno je jako extrémně hezký, ale co tady udělal Lači s tou obranou, hoši, já myslím, že už jste to viděli, ale podíváme se i na to. To je prostě hrozný, kámo, mě jich úplně líto, těch obránců. A reálně jedním z těch hráčů, co tam proskluzovali, byl Stefan Bajčetič, což je defenzivní záložník Liverpoolu. Loni hrával normálně i za Liverpool pár zápasů, teď je na hostování, mám takový pocit. Doufám teda, že nepřestoupil, nejsem si teď jistý, jestli je na hostovačce, je to tady napsaný, asi, jo, je to tady napsaný, na hostovačce, opravdu, jo. Neuvěřitelná kvalita, obrovský potenciál Bajčetiče, který měl jít i do Barcelony reálně letos, a takhle si ho namazal na chleba Čazi mladší ze Sparty, dámy a pánové. Šílenost, ne že by to teda byla Bajčetičova chyba, jo, to jako úplně neříkám, ale prostě
To je nádhera. No a Viktor Olatunji, Man of the Match, velmi probíraný ve své rodné zemi, kterou si tady můžete přečíst, já ji číst radši nechci, abych nedostal ban na YouTube. Každopádně, Viktor Olatunji si dokázal připsat 1+1, gól naprosto fantastický, z toho z takovýhle střely skórovat, trefit vůbec bránu. To je fakt obrovský úspěch, 0,12x, kámo. Takže kdybys takhle vystřelil, tak zhruba jednou z 9 pokusů dáš gól. Tak to je šílený, kámo, to je solidně crazy, ty vole, prostě. Olatunji, extrémně aktivní, presoval jak svině a pro Spartu hrozně platná jeho přítomnost v těch soubojích, že skáče do soubojů, chodí tam naplno, nechá tam prostě všechno a opře se i občas do nějakého protihráče, dojede ho, jo, prostě furt tam běhá, je nepříjemný prostě zkrátka pro obranu soupeře a tohle je hrozně důležitý mentálně a navíc k tomu Olatunji přidal i gól a asistenci, jako co víc můžeš reálně chtít od hráče než takovejhle zápas. Olatunji sklidil totální potlesk jsem chtěl samozřejmě říct, no a není se čemu divit, naprosto zaslouženě. Birmančevič, asi nejneviditelnější hráč bych řekl ze Sparty tady v tomhle tom utkání, stále toho extrémně moc odběhal, do defenzivy velmi platný výkon, směrem dopředu toho moc neměl, řekl bych, že skoro nic, měl tady jednu střelu, ano, tam vlastně zkoušel na přední tyč ve druhém poločase, golman ho vychytal, ale jinak víceméně se Birma moc do ničeho nedostal, což ovšem vůbec nevadilo, v tomhle zápase to bylo jedno, Preciado byl neuvěřitelný v prvním poločase, ve druhém už ne, jenom 9 z 21 úspěšných přihrávek je dost zapřetížený tím, že Preciado prostě občas vymýšlí fakt píčoviny vepředu, ale to se nedá prostě nic dělat. Zase na druhou stranu je to daň za to, že je schopný vytvořit šanci, vytvořil konkrétně 2 v tomhle utkání a byl extrémně aktivní. Vítík se mi hodně líbil, zbytečná žlutá karta na konci, jinak byl brutálně neprostupný a občas vyrazil i dopředu, takže určitě palec nahoru pro něj a za mě absolutně nechápu, že pořád jako nehraje jednoznačný základ za repre. Za mě je Vítík nejlepší český stoper momentálně v České republice, nebo i vlastně světově, protože třeba Krejčí ani nehraje, takže ten se tam teďko na ně třeba nedá úplně srovnat, ačkoliv to, co teďko zrovna udělal s Dembelem, k tomu se dostaneme za chvilku, taky šílenost. Panák, určitě Abder s Vítíkem, oba dva velmi výkonnostně na tom podobně a Panák v tomhle zápase možná je lepší a to primárně kvůli té asistenci. Na druhou stranu ta asistence byla naprosto náhodná, Panák to prostě nahulil dopředu a zrovna to spadlo k Olatunjimu, který zázračně nebyl v offsideu, protože tam zapomněl jeden z obránců u rohovýho praporku, takže Olatunji měl zadarmo gól tady z toho pohledu, samozřejmě trefit to je trošičku jiná pohádka, ale měl tady z toho pohledu štěstí. No a jinak bych pochválil i Zelenýho s Wiesnerem, reálně oba dva zvládli ten zápas velmi dobře, na to, že Wiesner hrál nalevo přes nohu a tohle to už je kvalita zápasu, na kterou Wiesner jako ne, že nemá, ale když si tak podíváte, prostě je to Liga mistrů a Tomáš Wiesner na levém beku, to ani není jeho pozice vůbec, jo, takže nikdo by se na něj nemohl zlobit, kdyby tam něco i posral, což se právě nestalo, takže za mě Wiesner víc než solidní výkon od něho. No a Zelený taktéž na stoperu odehrál si naprosto přesně to svoje, co měl, byl jistý a to se dá říct od celý spartanský obraně i o Vindálovi, který odehrál taktéž docela solidní utkání, nohama ne úplně přesný, dostal gól z offsideu, který naštěstí neplatil, tam by asi na tom nějaký podíl možná měl, nejsem si jistý, z replay jsem to neviděl. Ale historie se na to neptá, Sparta vyhrála 3-0, když se podíváme na statistiky, jednoznačně víc na balonu byl Salzburg, ale jak by řekl Jose Mourinho, vy si vemte balon, my bereme 3 body tady v tomhle případě, protože 2,5xG versus 0,5 celkem jasně mluví o tom, že Salzburg si sice nádherně přihrával mezi stoperama na balonu, ale vůbec nic si z toho nevypracovali, takže reálně těch šancí měl Salzburg opravdu málo, myslím si, že třeba 1-2, dokonce podle Fotmobu velkých šancí měli 0. Takže vole nic, zatímco Sparta 4, takže mohlo to skončit i víc brutálně z pohledu tady z těch statistik. Myslím si, že kdyby to bylo třeba 3-1, že by to odpovídalo tomu průběhu asi co nejvíc, ale Sparta prostě byla extrémně nebezpečná, extrémně efektivní a brutálně cením Friese za to, jak presujeme, protože to bych tady ještě chtěl zmínit. Sparta fakt z toho pohledu hraje fantasticky. Ten pressing po ztrátě balonu i během třeba 80. minuty, kdy už nemáme míč, nepustíme vůbec toho soupeře na svoji půlku víceméně. A přesně proto si Salzburg pak ani nic nevypracuje. Ty hráči tam jsou kvalitní, o tom to není. Ale prostě, když na každém hráči instantně je na zádech jeden z našich fotbalistů nebo někdy i dva, tak je to neuvěřitelný. Samozřejmě ten pressing prostě má dva problémy. Musíš ho vydržet celý zápas, což Sparta právě zvládá fantasticky a já jsem za to neskutečně rád, že máme takovouhle fyzickou přípravu, to tady nikdy podle mě nebylo.
A druhý problém samozřejmě je, že když propadneš, musí tě někdo zastoupit a musíš správně rychle se vracet a zalepovat ty díry po propadnutí, což Sparta zvládá taky. A jako upřímně řečeno, ve chvíli, kdy hraješ takovýhle fotbal, že takhle dobře presuješ, vydržíš to fyzicky, zalepuješ díry a seš extrémně nebezpečný z protiútoků, i tam máš výškově nebezpečný hráče, seš schopný si pomoct standardkou, tak to jsou prostě přesně ty týmy, který nechce potkat nikdo. Jako tak to je reálně, tak to je. Samozřejmě, když bude Sparta hrát na Manchesteru City, viděli jsme to s Liverpoolem, jo, ty top týmy jsou prostě jinde. Ale nechceš hrát s týmem, který prostě ve svůj den může Sparta uhrát i s Atletikem třeba doma klidně remízku, výhru. Může se to stát, že se to stane, to neříkám, zároveň ty zápasy jsou dost daleko, jo, takže to je druhá věc, jestli Sparta udrží formu, jestli se nezraní hráči a tak dále. Ale ta Sparta, která teď hraje s takovýmhle herním projevem, s takovouhle formou těch hráčů, je nepříjemná úplně pro každýho. Úplně pro každýho a jsem zvědavý, co s tím ty kluby budou dělat, jestliže takhle budeme hrát dál, protože Sparta do zápasu s těma top týmama prostě půjde s tím, že nemá co ztratit a myslím si, že i to se možná může projevit. No, Liga mistrů na Spartu se nemohla vrátit lépe. Teď se každopádně pojďme podívat na ty góly. Tady je ten Lačiho, absolutně neuvěřitelný. Olatunji mu to nahrál a podívej se, projel Bajčetič, projel tady ten týpek i gólman. Všichni tři prostě čum, šup, hele, jep, hele, pum, bum. To je prostě... To je neuvěřitelný composure od Lačiho. Velmi pěkný gól dávali Kariny na začátku, ačkoliv to byl odraz, výborný protiútok Haraslína. A tady už je branka Olatunjiho. Panákův nákop dopředu, Olatunji si počkal na ten balón a tohle trefit je fakt extrémně těžký, takže tady Olatunjiho mega cením. Když tak tady ty videa najdete na Nova Sport TikToku, doufám, že mě kluci nezabanujou a že se vám takhle mohl ukázat ty videa. Mají to veřejně na TikToku, samozřejmě mají na to oni práva, já ne, tak doufám, že to takhle nevadilo aspoň na pár sekund. Tak jako tak, myslím si, že už jste ty góly stejně někde viděli, takže tak, ale chtěl jsem si je ukázat, protože i pro mě je to prostě neuvěřitelný se na to podívat znova, obzvlášť ten Lačiho gól, podívej se, jak to tam zasekne, prostě to je šílenost. Kdo už na tom tak dobře nebyl, je Slovan Bratislava, dámy a pánové. Prohra 5-1 venku, zápas jsem samozřejmě neviděl logicky, vzhledem k tomu, že jsem byl na Spartě a pak jsem streamoval FC25, ale... Tohle asi nejde pochválit, no. 5-1 venku, jako kdyby to bylo na City nebo na Realu, tak si řekneš, no dobrý, tak jakoby ten tým je jinde, jako to bylo Sparta Liverpool, jo, prostě OK, ale se Celticem, ty vole, jako Celtic, to tě nemůže takhle rozníst, to je vyloženě ostuda pro Slovan, uvidíme, jestli se z toho vzpamatuju nebo ne. Dortmund vyhrál 3-0, fantasticky odehrál zápas Binoe Gittens, který si připsal dva góly, oba dva docela podobný, oba dva velmi hezký, takže dobrá práce pro Dortmund, 3 body do plusu. Kdo si naopak 3 body nepřipsal, to je Manchester City. Remíza 0-0, navíc zraněný Kevin De Bruyne, to je velký problém. Haaland se tam stekal, že viděl jsem tam nějaký klipy, že se ptal jednoho z hráčů Interu, jestli chce jeho dres, že ho celý zápas držel za dres. Docela vtipný, Sommer man of the match, no a Inter, to je prostě nepříjemný soupeř, jako já si pamatuju, jak se Barceloně všichni smáli, když právě na úkor Interu vypadla, ale kámo, Inter Milan fakt je nepříjemný tým, to prostě oni když si řeknou, že nedostanou gól, tak ho prostě fakt nedostanou a navíc z breaků jsou schopní zahrozit. I Pep Guardiola o tom pak mluvil, že tohle prostě jsou těžký zápasy. No a sice si City vypracoval 20-35 XG, ale když už nepomohla obrana Interu přímo, tak tam zastoupil právě Jan Sommer, který si připsal 5 zákroků, 1,2 XG dokázal vychytat, neskutečný výkon jako od golmana, kámo, proti Manchesteru City jedině dobře. No a PSG dokázal porazit Gironu, právě protože brankář Gaza, dal to číst radši nebudu, si v závěru dal vlastně, jak tam byl stečovaný balón centr Nuna Mendéše, no a právě ta teď zapříčinila, že to Gazovi propadlo mezi rukama a zároveň i mezi nohama do brány, takže v 90. minutě dostal takovýhle vlastně nějaké extrémní škoda, ale my se podíváme na Ladislava Krejčího, který odehrál svůj první zápas v základu za Gironu a rovnou proti Paříži, odehrálo ho velmi dobře, má solidní match rating 7,1, což je na stopera více než kvalitní, a když se podíváte na zbytek toho týmu, jen málo kdo měl víc, gólman Gutierrez a Chil, tím to končí, zbytek hráčů, všichni na tom byli hůř než právě Láďa Krejčí, i ty střídající. No a to měl Krejčí ještě žlutou, takže docela extrém. Ale největší extrém je tohle. Opět si půjčím video z Nova Sportu, hoši. Zazdílím vám ho tady, klidně jim dejte follow na TikToku. Podívejte se, Krejčí doběhl Dembeleho a následně ho dokázal i zastavit. Neuvěřitelná práce Krejčího a jako kámo, tohle je šílenost. Absolutně jsem to nepochopil. Krejčí dosprintoval Dembeleho. Podívejte se, jaký náskok reálně měl. A mimochodem, komentoval to Kuzi. Hej, borec, ty vole.
Yes, můj kámoš, takže to je mega hustý, tam vždycky takhle slyšet najednou těch komentářů, si pamatuju, že komentoval vždycky FIFA turnaje. Jo, lidi se prostě posunou, každopádně Krejčí, velký palec nahoru. Jako takhle zastaj Dembela, který to sice posral, ale pořád patří mezi nejrychlejší hráče na světě. Dobrá práce, Láďo. Poslední zápasy Ligy mistrů se hrály dneska a Brian Priske by na něj nejradši asi zapomněl, protože prohra 4-0 doma s Leverkusenem je pro Priskeho už velmi hraniční a upřímně řečeno bych se nedivil, kdyby byl odvolán, protože ten začátek angažmá ve Feyenoordu je pro Priskeho brutální. Byl i ve Spartě neúplně dobrý ten začátek, ale na druhou stranu ve Spartě se to tak nějak čekalo a ten klub byl jako hodně ve sračkách. Zatímco Feyenoord byl jako dost na vrcholu, dost nahoře, ten tým prostě je dobrý. No a nefunguje to, Feyenoord nevyhrává ani v lize, myslím si, že má 2 výhry, 3 remízy, zatímco v lize mistrů teďkon první prohra a jako kdyby to byla prohra 3-2, tak si řekneš OK, ale 4-0 je rozdíl obrovský kvality. Navíc všechny góly v prvním poločase. To prostě zabolí, to zabolí a Priskeho je mi až líto. David Hansko taktéž samozřejmě členem tady tohle z toho, no a tohle je velká facka pro Feyenoord, to vidíme, jestli se z toho vzpamatujou. Benfica vyhrála, OK, Atalanta Arsenal 0-0, vím, že Atalanta nedala ještě ke všemu penaltu, takže reálně Arsenal mohl i prohrát a tak anglický týmy zase byly pod tlakem, ovšem ty, který byste možná čekali míně, já bych reálně čekal, že pod tlakem bude Liverpool na ACčku a Aston Villa, když už někdo, a ona to byl Arsenal a Manchester City, který nakonec se vyhráli. Atletico naopak zvítězilo, gól dal i Griezmann, který mi padl v peku, takže jsem spokojený, ty vole, video, když tak na Sako Plus vyjde velmi brzy. Brest dokázal porazit Sturm Graz, OK, spartanský soupeř tím pádem si připisuje 3 body, což jestli je dobře nebo ne, asi je to vlastně celkem jedno, kvalita Brestu je nespochybnitelná. No a Monaco porazilo Barcelonu, já jsem tenhle zápas naštěstí neviděl, jsem za to rád, protože jsem zrovna streamoval FC25 na svém hlavním kanále, no ale právě Eric Garcia měl rovnou červenou kartu v úvodu, nikdo nepsal nic o tom, že by byla nezasloužená, já to nemůžu posoudit, protože jsem to, jak říkám, neviděl, ale tak jako tak je to prostě obrovská chyba. A zase v lize mistrů tam takovou červenou, jak s Arauchem na hře proti Paříži, to strašně ovlivní ten zápas a jako upřímně řečeno, v 10. minutě je lepší prohrávat 1-0, než jít do 10. Tak to prostě je. Barcelona pak dostala gól, nádherně srovnal Lamine Yamal svým prvním gólem v lize mistrů v kariéře. Fantastická práce, výborně si odstavil obránce, následně zpracoval balon, navedl se ho na lavačku, vypálil přesně k tyči. Nemáš co vytknout, Lamine opět fantastický tady z toho pohledu. Jak hrál ten zápas, nevím, ale ten gól je prostě neskutečný. Tam jako nemáš absolutně nic, co by mohl udělat líp, to prostě nešlo. Co by mohl udělat někdo líp, Eric Garcia nedostal červenou kartu. Zbytek týmu prej tragický. Ter Stegen má nejlepší match rating, ačkoliv jsem na něj viděl obrovskou kritiku a gól, který na něj šel podle mě teda chytit, opravdu šlo. Takže nevím, no, Barcelona v obrovské formě donedávna, teďkon naopak dost zakopla a v lize mistrů jí to nesvědčí, takže uvidíme, no, co to bude znamenat směrem dopředu. Barcelona tím pádem až 22. No a v tuhle chvíli je prostě hustý vidět, že Sparta je na 6. místě tabulky Ligy mistrů. Momentálně je prostě Sparta 6. nejlepší klub v Evropě. To je brutální pocit samozřejmě. Je to daný tím, s kým hrála, že je odehraný jenom jeden zápas, ale je to tady, ta tabulka prostě takhle svítí. Druhý Celtic, ty vole, no, tak měli slova Bratislava G takzvaně. Leverkusen samozřejmě první, Bayern, tak ten absolutně zdemoloval ten Záhřeb. No a máme tady i třeba takovou Paříž. Bude to zajímavý sledovat, samozřejmě top 8 postupuje přímo do 8. finále, zatímco 9. až 24. místo míří do takzvaného playoff kola, neboli do 16. finále, kde se právě těch 16 týmů utká o těch zbylých 8 míst v 8. finále, takže bude to zajímavý sledovat, Sparta si myslím, že má šanci na to skončit v té top 24, ale rozhodně to nebude nic jednoduchého, protože 12 týmů se rovnou s Ligou mistrů loučí a podívejte se na tu kvalitu, jako ty týmy, které tady jsou, prostě to nejsou žádný ořezávátka, takže jestli Sparta bude chtít postoupit, měla by ideálně bodovat i v příštím kole proti Stuttgartu, ale venku to bude těžký, navíc Stuttgart potřebuje nutně body proti Spartě, protože na Realu prohrál, nepodařilo se mu tam urvat žádný zázračný výsledek, takže pro Stuttgart jsou tohle povinný body. Povinný, absolutně, pokud chtějí postoupit, což 100% chtějí. Sparta na Stuttgartu, kdyby uhrála remízu, bylo by to za mě naprosto fantastický a byl by to brutální úspěch. Uvidíme, jak to vyjde. Tolik k dnešní reakci na výsledky Ligy mistrů. Pokud vás bavila, dejte like, zazdílejte tohle video vašemu jednomu kamarádovi, který by ho měl taky vidět, aby se podíval, co se dělo v Lize mistrů. Ahojte si odběry na všechny moje kanály, ať už tady na Sako Extra, na Mech Sako, hlavní kanál, anebo na nový kanál Sako Plus. Mrkněte na další videa z mých kanálů, který máte na obrazovce právě teď a vidíme se zase příště.